Češi poráží ve skupině Slovensko 3-0. 0 vzadu, trenére, to je dobrá vizitka a směrem dopředu taky? Dneska spokojenost? S výsledkem samozřejmě, ale nejvíc tou předvedenou hrou. Pokud se samozřejmě týká hry v 5-5, a máme, myslím, že jsme perfektně odbránili oslabení, ale tam je velký zdvižený prst, to jsme si teďka vyříkali, že samozřejmě výhra nás těší, ale nemůžeme soupeřům nabízet tolik oslabení, to je špatně a na to bychom mohli v tom vyřazovacím boji doplatit. Ale jak říkám, od začátku zodpovědný výkon a odbránili jsme to všichni kluci, opravdu to ego trošku potlačili a všechno to dali ve prospěch týmu. Dneska, jak se všichni vraceli dozadu útočníci, tak musím říct, že to je super. Jenom ve druhé třetině, myslím, 6 vyloučení na vaší straně. Já jsem se na to ptal kluku, myslíš, že vlastně to byla jediná zbraň Slováku v tomhle zápase, že se jinak nedokázali dostat do hry? Myslím si, že to byla hlavně jejich zbraň. My jsme to jinak byli na ně připraveni, ukázali jsme si nějaký videa, jak zakládají útoky, jak přechází a kluci dodrželi ty taktické pokyny úplně perfektně. Myslím si, že jsme je nepustili do žádného breaku, do žádného přečíslení, měli jsme to opravdu pokrytý. Ale jak říkám, no, zbytečně jsme nabídli ty vyloučení. Možná trošku to bylo i tím, že dneska ty rozhodčí pískali zase trošku jiný metr, protože takových zákroků třeba Kanada, Amerika v zápase bylo desítky a nepískali se, dneska se pískali, ale to se nemůžeme vymlouvat, na to se musíme připravit a musíme hrát malinko chytřejc při té práci s hokejkou. Poslední 3 dny před námi, turnaj prakticky začíná, protože byste se tam dostali, ať by to bylo dneska jakkoliv, tak co teďka před tím čtvrtfinále? Vy prakticky ještě nevíte soupeře, Finsko, Řecko, možná to bude úplně jinak? Tak samozřejmě uvidíme, my jsme teďka, samozřejmě jsme trošku si v kabině zařvali, ale pak jsme si řekli, že teďka vlastně se to všechno maže, protože zítra začíná opravdu to mistrovství světa do těch vyřazovacích bojů. Ale ty zápasy byly hodně ku prospěchu. Myslím si, že po té úvodní fatce s Itálií, kdy jsme si ty věci potom vyříkali, tak ten tým, ten výkon jde nahoru. A jak říkám, je dobře, jak kluci šlapou týmově a myslím si, že vědí, proč jsme sem přijeli a že tomu obětují maximum. Partnery Českomoravského svazu hokejbalu jsou...